pole. Ježíš, teď jsem málem klikl rovnou na tohle. Nope. Yes. Tak zatím přijdu později. Jo, zatím LG, čau. Zajdi do policies a je dobrý si to nastavit. OK, kde máme policies? Policies máme zde. Co si jako tady mám nastavit? Já jsem si tady vždycky v tom úplně příliš nešťoural, protože jsem to radši chtěl nechat tak, jak to je. Dietní, strict rationing, počkej, okay, co to dělá? Pop food upkeep minus 10%, minus 10% growth, ne, ok, pop growth, pop food, okay. Jo, takže prostě rozdělíme, jak bude spotřeba jídla. Necháme to zatím takhle, pojem od začátku, unrestricted. Wars, indiscriminate, orbital bombardment, resettlement allowed, first contact protocol peaceful. Určitě initial border status open, theater necháme, militarizovaná ekonomika. Consumer goods from alloys from jobs. OK, takže to nám snižuje. Jo, to snižuje to produkci consumer goods, ale zvyšuje to produkci alloys. OK, to je fajn. Bychom to teoreticky mohli dát jako naopak asi, ale to asi teďka necháme. Pohraje si doktor se specializacemi v policies? Spíše ne? Koule lhala? Doktore, mě se osvědčil ze začátku nastavit obchod v zákonec, aby dával energii a zboží aspoň. Nemusíš tolik stavit faktory na goods. Jsi zbrojní politiku? Zbrojní politika jako kde? Hoši, vy na mě jdete česky, ale já to mám v angličtině. A to, jak to překládáte, tady to není takhle přeložený. Wealth creation. Each collected trade value earn us. To je hezký, to se mi líbí. Tady si můžete pohrát jako i s tímhle, ok. Each collected trade value earn us pool. A čtvrt tohodle, ok. A Unity. Myslím, že Unity nepotřebujeme úplně. Přemýšlím nad tímhle, to by nebylo špatný. Robot workers. To je asi zbytečný teďka s tím nějak. Population controls. To reproduce and propagate the species is inalienable right to a citizen. Zbytečný. Otroctví povoleno, s tím nemám problém. Nevím, jako vám tady přijde teďka z toho, co to je nastavený, jakože je něco špatně? Jako nepřijde, že by tady bylo něco nějak jako úplně špatně. Jediný, co bych třeba mohl změnit, je tohle, ano. To bych mohl změnit. Na rychlejší produkci populace, to bychom mohli. Otázka je, kolik mi to sežere žrádla. Ale to je další věc, kterou asi postavíme teďka, farmu. Takže ano, jen to zkontrolovat. Já jsem s tím happy, jako tohle to asi možná. Teď je otázka, jestli to nastavit tak, abych měl teda plus 10%, ale snížilo mi to razantně, nebo o čtvrtinu, mi to snížilo produkci jídla. Nebo abych to nechal. A pak si dal edikt, kde budu mít plus 25%. Nevím, jestli to náhodou není v módech, ale někde by se mělo dát nastavit jako v původním Stellaris, jaké typy zbraní budeš preferovat. Tak to teda nevím. Contact, situation, lock, market, planet, sector, expansion, edicts, traditions, ship designer, leda ship designer, technology factions. Tady mi nepřijde, že by to někde bylo. Nope. Hele, necháme to být takhle.
Mně přijde, že tak, jak to bylo předtím, nebo jak jsem to měl nastavený tu minulou hru, to bylo fajn. Prostě jediný, co tam bylo fakt blbý, bylo to, že jsem měl kolem sebe čtyři ostatní národy. Takhle, hele, jediný, co mě teďka zajímá, jak zvednout influence. Zisk influence, jak to zvednout, to chci. Větší influence. Jedna planeta, druhá planeta, tady planeta zmizela, to je těžce neobyvatelná, nebo proč to zmizelo? Hellish, ok, tak to radši nech, kamaráde. Interesting, cool. Kde seš? Tady seš. Star system charted. Cool. Chceme se podívat sem? Ne, ale jo, když už jsme tady, tak se tam podíváme, proč ne? Anomaly found. Jasně, proč ne? Tak, jo, no, já jsem chtěl postavit tohle. Máme populace 29 pracovních míst, 30. Tvoříme další pracovní místa, asi proč ne? Build. Možná tam někoho prdneme. Všichni nám vylevlovali. Zatím nic nemá na sérii Apokalypse, věřím, že tohle to překoná. Uvidíme. Tak ono celkově těch sérií moc jako zatím nebylo, že? Když si to tak vezmeme. Co jsme měli? A původní série, pak byl Synthetic Dawn, což skončilo stejně jako tady Megacorp, pak byl Apokalypse, pak byl Megacorp a teď je tohle. A pak byly ty Krolové, nebo Krolové. To taky skončilo velice rychle. To nevím, proč jsem začínal dvě série ze Stellaris zároveň, to bylo trošku hloupé. A Rare Crystals, kde jsi to našel? Tady jsi to našel, ok, cool. Kamanam, vítej, díky za follow Sonified Science. Hezky, nám to podporuje vědu, to je další Society Plus. Tak, furt mám trošku guláš v tom trade value, jak se s tím, takže to, s tím se budu ještě chvilku prát asi v následujících streamech. Protože furt mě jako trošku ta mapa tady toho... Přijde mi to strašně komplikovaný, jak to mají udělaný, nebo jestli komplikovaně vysvětlovaný, nebo komplikovaná mechanika zbytečně, nebo já nevím. Furt se tomu nejsem schopen dostat pod kůži, ale to je tím, že jsem to hrál takovou v podstatě krátkou chvilku a zase, to je důvod, proč jsem přepnul na tenhle styl jakoby natáčení, že to streamujeme, protože předtím jsem hrál v podstatě vždycky jednou týdně, dvakrát týdně maximálně a teď to máš jako teď to byl jeden díl a hráli a pak za pár dní nebo za týden další díl a teď člověk jako, teď jsem zapomněl, co se tam dělo a mezi tím jsem hrál dalších x her, takže to bylo fakt blbý. A Jedle vyhrál v duelu. Gratuluji Jedle. Tak ta první byla dlouhá, ta první byla stejně dlouhá jako Apokalypse. To nemělo o moc. Kolik měla Apokalypse? 43? Ta první měla 50 něco? To nebylo o moc delší. Jídlo máme 8. Jídlo zase tolik asi nepotřebujeme. Nebo hodíme populaci... Nemůžu, musím snížit. Star system charted. Tohle mi... Já chci přesáhnout. To chci vzít a přetáhnout tam. Teď tady budu mít 0 a jednou to dá sem. Já tady nechci mít 0. Ale dobrý, 6 je v pohodě. Trade value je jednoduché. Vylepší vesmírné základny, automaticky se propojí hangáry a zbraně na základně dodávají bezpečnost proti pirátům. Trade hub zas rozsah, takže nemusíš mít tolik základen. Trade hub, takhle, základní rozsah, když tady postavím základní starbase, tak je rozsah jedno políčko, že? Nebo jeden prostě sem. Když tady postavím trade hub, tak to bude zabírat tohle i tohle třeba, kdyby tady nebyla tahle planeta. Nebo třeba když tady postavím trade hub, tak to bude zabírat tohle i tohle. Tohle. Že jo. A jo.
To jsem tak nějak ještě... Základ je nula? Myslím, že základ je jedna? Další. A this is professional housing. Building upkeep, district upkeep. Chceme už dát upkeep? Ne, dáme tohle co teďka. Colony development speed, to chceme. S trade hubem je to jedna, dva trade huby, dva sektory. Aha, okay, dva trade huby, dva sektory. Počkej, základ je jedna, základ je nula. Collection, starbase. Hele, starbase collection range je jedna, takže to je, základ je jedna. Tady není žádný trade hub nebo něco, myslím, že na tomhle ne. Ne, je tady trade hub. Je tady trade hub, automaticky. OK, sorry, my bad, beru zpět. Cool. Počkej, jak se to... Colonize planet, Bivham Prime. Můžeš to kolonizovat. To už jsme vyto. Kam chceme jet? To je to láska. S tebou jedem nahoru, tak s tebou pojedem dolů. Já je můžu nastavit jakože asi teďka takhle, protože stejně spíš koukám do chatu. Když jsem to hrál sám, tak to bylo lepší, když jsem to ovládal ručně, protože aspoň jsem něco dělal. Ale když s váma tady koukám do chatu, tak je to lepší takhle. Mohu se zeptat, ty bírle, co máš, jsou nějaké herní na práci, PC nebo optické? Herní na práci odfiltrovávají to záření z monitoru, protože bez nich úplně nejsem úplně schopen na to koukat tak dlouho, jak potřebuju. Velký skvělý den pro Zedariánskou církev. Cool. Takže díky vlastně nim můžu do monitoru čumět celý den. Bez nich nemůžu. Bez nich mě bolí oči, pozadí, oční hlava a všechno možný. Tak, můžeme postavit další budovu. Co chceme postavit? Asi civilian to, civilian, co? Commercial zone, civilian industries. Že? Vlastně, díky za info, není vůbec za co. Já myslím, že postavíme civilian industries. Co je na to? Já myslím si, že jo. A kolik máme? Máme dost aloize, máme dost influence. Jsem si nevšiml, jestli jste mi psali, jak zvednout influence. Psali jste mi to? Nepsali? Jednou jsem viděl, ale použil mody, jak našel nádherně bohatou soustavu na minerály, ale jakmile postavil stanice, tak mu je zničila asteroidová past. Kde jsme to našli? V Apocalypse? Nebo v Apocalypse byla anomálie nebo nějaká událost, která vlastně vám... která mi tam zařídila na té planetě úplně obrovský zdroje, to bylo 10 nebo 15 od každého, nebo co to tam bylo. To bylo fakt velký. Co první postavit sektor na kredity? Pop growth, cool. No vidíte to, a tady můžeme mít další pop growth. On ten pop growth, takový problém nebude. Trade value for each trade hub. No, tak to jako úplně... Chop space upkeep. Gene clinic, pop growth speed. Asi jako proč ne? Jsem psal, dávej rivali, kde to je, pokud nechci spojenectví, a jinak zvedá influence. Rivali vím, to vím, to je jediný, a až se objeví frakce ve vládě. Okay. To je jediná možnost, to mi přijde strašně málo. Na to, jak po Apocalypse začalo být influence úplně neskutečně důležitý. Před Apocalypse to bylo totálně zabitá surovina v podstatě, což chápu, že to změnili, ale těch příjmů tam není za stolik. Možná to je schválně. Já toho zase tolik nemám nahráno, takže to vidí asi o moc líp, jak to vyvážit. Co první postavit sektor na kredity? Co myslíš tohle? Nebo co myslíš sektor na kredity? Technology secured.
A co dáme? Kapacity overload. Jo. Energy grid. Jo. Že to víš, že změnili i ty popisky, i ty pitomý popisky těch budov, nebo ty technologie, jak je to změněný. Tak dřív jsem prostě absolutně jenom tak očima to přejel a věděl jsem, kde co je, nebo věděl jsem přesně, kde je ta důležitá informace v každém popisku. Teď prostě vždycky já to koukám a říkám si, plus 15, plus 1, 4, energy kredity, populace, 1, co? Jak je na tom flotila? Flotila je na tom 3, takže asi by to chtělo něco postavit, co? A jo. A hlavně něco vyvinout pro flotilu. Možná dáme ten fuzní reaktor, ten se bude hodit do budoucna. Tohle je přímo z Wiki. Keeping factions happy, finishing events or anomalies or winning wars using the humiliate and... Jo, humiliate vlastně ještě přidává, ale to už je pak pokročilý ve válce. Ale jinak je to všechno, no. To furt mi to přijde taky málo. Dáme fusion reaktor, protože mám neblahou zkušenost s tím, že on se mi pak vždycky schová a já ho pak nemůžu najít. Tohle to ještě bude chtít. Máme všude minerály, ale nějak nám chybí energy kredity. Jsem zvědavý, kdy narazíme na prvního nějakého crystal entity nebo něco podobného. Na planetě místa pro zaměstnance. Jo, sektor, jo, myslíš district. Pánové, musíme pojmy si ujasnit. Myslíš district, myslíš tohle. A my máme moc pracovních míst a málo populace. To bychom sice postavili, ale tak k ničemu, ne, když tam nebude mít populaci. To sice postavit můžeme, ale k čemu nám to bude? Přímo tam píšou, že základ je příjem 3. No jasně, to já vím, pokud na to nemáš perky. Což my máme? Máme 3,5. Takže to jo. A? Jako, když postavím teďka... když postavím Generator District. Aniž bych tam prdl populaci navíc. Protože teď tam mám 0. Počkej, dá se tady? My jsme to přiřadili 2. Proč tohle jde? Jsem měl 4 ze 6 a 2 ze 2. Tady jsem jednoho odebral, ale nešlo přidat. Odebral jsem druhýho a šlo přidat. Teď jsem jednoho odebral a opravdu tam měli udělat posouvání. Co Crystal Entity, ale co teprve Mining Drones? Nestraš. Tak, to je jedna věc. Druhá věc, ano, postavíme aspoň nějaký... dvě korvety, aby se neřeklo. Technology secured. Tak, tohle to... co jsme to? Mining output, new research, coil gun. Trošku teďka zase zaměříme na tohle. Tady máme všechno, to se kolonizuje. Jo, chtěl jsem ti poděkovat za videa na YouTube, třeba nemá hele vůbec za co, třeba není série Foundation a jiné super videa, z kterých lze čerpat inspiraci, konkrétně tu hru jsme si pořídili na základě tvojich videí, takže díky za tvorbu, budu se těšit na další. Není vůbec za co, Foundation jsem teda byl k tomu dokopán pomocí, nebo díky Bastimu, tady jednomu z diváků. Mimochodem Venca.cz, díky za follow, mě to nefunguje. Já se omlouvám, mě nefungujou upozornění. Mně se to tady ukáže, ale mně se to neukáže na streamu ani z upozornění, nic prostě. Co to je za blbost, proč to nefunguje? Stream Elements, neštvi mě! Tohle ne. To druhý. Co tam mám? Tohle tam mám. Vyčistit paměť. Teď by to mělo jít. Snad, doufám. Uvidíme. A... Iron Thrusters. Cool. Jo, Foundation, to k tomu jsem byl tak nějak...
příjemně donucen jedním z diváků, protože se mi do toho úplně nechtělo, jsem si říkal, a nakonec jsem rád. Protože to je, je to dobrý. Jako, není toho moc tam v té hře, co by šlo dělat, ale je toho už celé, na to, že to je alfa, tak toho je docela dost. A hlavně si člověk tak nějak může podobně jako třeba v nějakým City Skylines dávat vlastní cíle. Building cost, district cost, planet build speed, ty bláho, cool. Takže já bych tam rád jako dosáhl nějakýho, jako nejradši bych zastavil celou tu mapu. To by bylo hezký, přesně tak, věřím, že se obsah ještě postupem doby zvětší. Určitě, jako jestli to nenechají bejt, tu hru. A budou to dál rozšiřovat. Přijde mi, že od Megacorpu jsou docela zabagovaný zvukový efekty v té hře, protože občas to dělá fakt neskutečný blbosti. Tak, budeme stavět, chceme stavět další kolonizační loď sem. Je to dost možný, co? Interesting. Mimochodem, já si jdu odskočit. Já to nechám běžet v pomalém režimu, snad se nic nestane. A za chvilku jsem zpět. Jo, anomálie, jo, tak to vyzkoumej. Anomálie mi vyzkoumej, tak... Zatím v těch tradech se daří, jo, žádný feťáci, nic, to přijde, hele, až to bude potřeba, jak to přijde. Už teď je tu plný videí, jak lidi staví obří detailní paláce, typ do hry, jestli chceš, aby několik chodil občané, kresli zakázanou zóru. Jo, to už mi psali lidi, nebo možná jsi byl jedním z nich na YouTube. Ale tak postavíme další kolonizační loď. Proč ne? Tak smátám s tím sprawlem. Počkej, tak co se tady píše? Total sprawl from jasně, distrikty to zvětšujou, systémy to zvětšujou, kolony to zvětšujou. Nejvíc teda systémy, asi předpokládám. While our empire is lower than our administrative capacity. Administrative capacity je 50 a sprawl je 26. Tak nemáme žádný penalizace. Ok, dobrý, jasně. Cool. To už máme tady. Hele, tady by to mohlo být taky takový uzavřený. Dobrá. Jo, určitě se tam dají v tom Foundation stavit fakt hezký velký věci v rámci třeba toho kláštera určitě, jako minimálně. To bez pochyby. Jen je to takový, jakože ty baráčky, jako, nebo ty, jak se to jmenuje, ty moduly prostě. Jsou... teď otázka, jestli to udělat tohle nebo tohle. Tady na populace nám asi docela pomůže, co? Teďka v rámci toho Starbase Influence Cost minus 10%, to je kolik? Stojí to 63, tak to je nějaký 6. Sbíráme to poměrně, tak to uděláme takhle. Teď otázka, jestli se to ještě bude počítat pro Bivham, uvidíme, to vyzkoušíme. Jakože třeba to sídlo pána je takový, jo, je to hezký. Tak zase jako určitě se tam dají postavit i s tím, co tam je. Hezký barák, hezký věc, hezký sídla. Já zase na to nemám takovou úplně představivost. To zase jako v tomhle to mám úplně docela dost omezený, to myšlení, takže... Ode mě žádný nějaký extra věci nečekejte, ten klášter to byl vrchol mý tvořivosti v tomhle ohledu. A to je přitom takovej fakt těžce jakoby základní. My bychom teda, když na to tak koukám, mohli vydat nějaký edikt, který nemůžeme vydat, protože proč nemůžeme vydat za energy kredity?
Map do Stars? Chceme Map do Stars, to nám u sebe bude Influence, ale máme Survey Speed a nám... A, asi ne. Asi to necháme bejt. Ne, počkej. Tak. Jo, Dreadnought, no, ten tam strašil celou dobu. Apokalyps. To byl hnus. Tohle bychom mohli prozkoumat, ještě jsem se tak jako pustil všude možně, ne sem, ale tak to máme jistý, tak. Zas, ne, jsem klikl. Dá se to? Nedá se to na to, okej. Okay. Jsem si říkal, jak tyto změny ve Stellaris mě odradí, ale upřímně je to komplexnější a líbí se mi to víc. Určitě je to komplexnější, ono celou dobu bylo Stellaris, řekněme, jakoby tou jednodušší... Expanded. Jednodušší paradox hrou, že jo. Ale postupně díky těmhle novým změnám se to tak nějak... Ne, že by byla nějak jako extrémně složitá, ale je složitější. Což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu, jestli to neodradí lidi... Mně vždycky Stellaris jako přišlo taková vstupní paradox hra. Když nepočítám City Skylines nebo něco takového. Co tady chci postavit? Asi Energy. Aby tam nebyl Dreadnought. Mně se nelíbí celková cena za hru. Jako celková, jako i s DLCčkama, no to... Klasický paradox, paradox. Klasický paradox problém, no. Já mám rád paradox, já mám rád jejich hry všechno, ale ta jejich DLC politika je... Ta jejich DLC politika je prostě něco neskutečného. Jakože třeba u některých her to ještě jde a třeba i tady jako... Ve Stellaris to třeba tak hrozný není ještě, protože v podstatě co potřebuješ je Apokalyps a Megacorp. Což jako potřebuješ si myslím. Jako DLCčka, nebo z DLCček, ale... U jiných her, jako je Europa Universalis a co, Crusader Kings, tam obzvlášť taky, to je prostě příšerný. Já nevím, kdyby nedělali dobré hry, tak by s DLC politikou zkrachovali. Jo. Ale teď jsem viděl tweet jejich, že měli o 50% větší zisk oproti stejnému období za loňský rok, takže... Hele, ono to máš těžký. Prostě paradox hry nejsou hry pro každýho. Paradox má svoji nějakou skupinu fanoušků, svoje jádro, který oslovujou těma svýma hrama a to jsou lidi, kteří jsou evidentně ochotní zaplatit prostě za ty DLCčka, ať už si s tím smířili, nebo jim to prostě nevadí, nebo jim to vyhovuje, nebo prostě jakýkoliv důvod tam je. Podobně je na tom třeba v rámci EA Sims. Sims je prostě hra, kterou si běžný hráč třeba koupí jako tu základní hru, ale aby si koupil všechny DLCčka za stovky dolarů, co to stojí, který jsou v podstatě jako nejsou, ale jsou potřeba k hraní té hry, protože přidávají spoustu zajímavých funkcí a možností, které jinak prostě v té hře jinak v té hře prostě nenajdete a nebo nemáte, že jo. A opět, ta hra je prostě nesmírně populární u určitý skupiny lidí. Jo? Já si to třeba nekoupím, a když mám Sims 4, mám základní Sims 4, ale už si nekoupím těch 20 dalších DLCček prostě. Za A mi to přijde jako vyhozený peníze a za B to prostě, ne, jako jasně nebudu to hrát, ale prostě já nejsem ta cílovka. Jsou lidi, kteří prostě koupí všechny DLCčka ve hře. I kdyby si měli koupit za 9,99 DLCčko, který jediný co udělá je, že změní třeba
plakáty, který si můžete koupit ve hře, jo. Věřím tomu, že si ty lidi takový najdou. No, tady Mumlinko třeba. Ta je... Ta miluje Sims, jo? Ale nemá to na čem hrát, takže má smůlu. A, tady nám kolonisti hníjou na lodi. Pojďte mi kolonizovat planetu. Můžeme to změnit mimochodem? Jo. Hele, tak to pojmenujeme. Proč bychom to nepojmenovali? Pojmenujeme Bivham Prime. První kolonizovaná planeta našeho zerarianského naší zerarianské církve. Má někdo Biham? Má někdo zájem o to, případně jaký název? Asi to nebudu pojmenovávat přímo jako po vás. To možná vezmu nějaký věd. Zkusíme vědce. Hele, vědce pojmenuju po vás klidně. Lídry prostě. Ale planety má někdo? Kuba myslí Biham? Star Patterns? Jo, tady můžeme získat influence, no. Ale... co já vím. Má někdo jako nápad na jméno? Nebo necháme Bivham, anebo dáme Biham jako takovou vzpomínku na lesnatý Biham? Biham byl poušť předtím. Lesnatý Biham. To bychom nechali, když tak Biham. Hele, OK, Vatikán. Nazdar Tomáši. Hele, necháme teda Biham jako vzpomínku na apokalyps. Biham Prime necháme? Nebo dáme jenom Biham? Dáme Biham. Tak, okej. Okay.